vyhlašte okamžitě zákaz vycházení. Hrozí nám vážné nebezpečí, je to infekce nachlazení. Celý svět je nachlazením nakažený. Je to nejdůmyslnější biologická zbraň, vyvinutá tajnou lóží praktických lékařů. Dávají nám takzvané léky, což jsou jenom prostředky k tomu, abychom byli poslušnější. Ve skutečnosti celý svět ovládají lékaři. Nesmíte nikdy s nachlazením k lékaři. Dostanete pilulky poslušnosti. Vládám se v boji s lékaři moc nedaří. Doktoři nejsou nikdy nemocní, mají tajné očkování proti nachlazení. Nesmíte nikdy s nachlazením k lékaři, v žádném případě se nemejte studenou vodou a vyhlašte okamžitě zákaz vycházení. A vyhlašte okamžitě zákaz vycházení. A vyhlašte okamžitě zákaz vycházení.